Takže doufám, že mě slyšíte, když tak mi to prosím jenom někdo potvrďte. Jo, jo, slyšíme, ahoj. Čau, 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 takže já vás tady zdravím. Um, dneska um, já ještě chviličku počkám, kdyby se náhodou někdo chtěl připojit nebo tak. A mezi tím si připravím to, co jsem tady chtěl ukazovat, když tak případně samozřejmě... Průběhu celého live streamu přemýšleli nad tím, co byste chtěli říct, co byste nechtěli říct nad tím, co byste chtěli obchodovat, co byste nechtěli obchodovat a td. a td. a td. Tak, já tady mám dneska pár věcí, které bych chtěl probrat. A asi největší věc vlastně obchodování, dneska jak vstupovat z menšího time frameu a jak jsem vlastně i řešil já páteční obchod. Uh, máme tady dvě možnosti, um, jak vstupovat z menšího timeframeu. Um, je tady víc situací, jak, jak se tady na to, jak, jak tady to řešit. A to je situace, můžu jenom lehce na grafu něco ukázat teď. Um, v jakých momentech, jo? Buď to máte možnost jedna, máte nějaký order block, ve kterém čekáte nějakou změnu, uh, změnu celkové struktury a nějakou potenciální otočku. Takže to je to je možnost jedna, to je pro vás nějaká zóna jedna, ve kterých vy chcete potenciálně Potenciálně měnit, měnit celou tu Celý ten trend toho trhu a tam chcete vstupovat A nebo máte nějakou likviditu, která se schovává pod nějakým bodem, kterou byste potenciálně chtěli vybrat A na základě toho vstupovat To jsou dvě možnosti, ve kterých vy Um, budete hledat, pokud, pokud budete chtít vstupovat z menšího time frame, tak to podle toho budete chtít, tam budete chtít um, hledat ty setupy. Samozřejmě za mě dává smysl ideálně třeba mít 4 hodinový order block, 4 hodinový low a vstupovat potom třeba z 5 minutového, 15 minutového time frame. Um, když se dostaneme, vlastně já to udělám první teoreticky, potom ukážu vlastně, jak jsem to i prakticky obchodoval na jednom příkladu. A o, máme tady teď možnost jedna. To je z toho order bloku, jak je za mě ideální vstupovat. A o, to je velmi jednoduchý. Máte vlastně, už jsem o tom někdy mluvil, nevím, jestli jsem o tom mluvil už někdy ve videu, nebo jestli jsem o tom už mluvil na nějakém live streamu, ale řekl jsem, si, že to dneska o, celkově zocelím a o, rozvedu to víc. Kdybyste v průběhu tohohle toho měli jakýkoliv dotaz, tak se rovnou ptejte na tu danou situaci, ať to můžeme rozebrat. Jo. Mám tady orderbook, do kterého se vlastně pohybuje nějakým způsobem cena, a pro mě je důležité, aby tady byla nějaká reakce. Mám tady nějaký highs, což je pro mě nějaká struktura, kterou to tady vytvořilo, a pro mě je důležité, aby to při prvním odrazu prolomilo nějakou tu strukturu. Následně po prolomení struktury, co já hledám, hledám 50% retrace. Jde o to, že my chceme vidět to, že se vlastně ta cena. Um, ta cena prolomí tu strukturu, že tady je nějaká reakce. A oni zmínili, um, nalili do toho nějaký peníze a prolomili tu strukturu tím, že chtějí pokračovat s nahoru. Ale samozřejmě chtějí tu, z toho vymačknout co nejvíc. Um, takže nějakým způsobem se vrací ještě pro nějaké další objednávky doplnit, tady nějaký uzavírají a tady za ten zbytek, co tady uzavřeli, zase doplňují. Um, je ideální si prostě velmi jednoduše natáhnout Fibonacci retracement, vstupovat na 50%, longovou pozici nastavit na těch 50%, stop si dávat za to low a targetovat jedna ku dvěma nebo k dalšímu nějakýmu high. Za mě je minimálně prostě klasika ta jedna, to, jedna ku dvěma risk ratio, který dává smysl pro to, abyste to obchodovali a proto, aby to i dávalo smysl pro vás. Pokud vám to nebude dávat smysl je lepší prostě se na to radši vykašlat, než abyste to zbytečně obchodovali a zbytečně vám to potom kurnilo ten váš celkový management těch peněz, se kterými obchodujete. Takže je důležitý při tomhle stylu naučit se a pochopit market structure a případně Um, se i naučit chápat nějakým způsobem uh, candlestick patterny, abyste viděli jaký jsou reakce a jak se chovají svíčky při nárazu do toho ord bloku. Um, za mě, ještě to tady jednou nakreslím, uh, sakra. ještě to jednou nakreslím, prostě za mě, uh, když to udělám velmi jednoduše, teď jsem to tady možná trochu nakreslil blbě, ale udělám to takhle, nějak se trochu pohybuje směrem dolů, dostane se sem, Prolomí strukturu do 50% pohybu, zde vyberete objednávku a targetujete třeba tady na to high, aby vám to ve vašem reward ratio dávalo smysl. A stopku si dáváš pod to, pod to low? Ano, to jsem teď říkal, že stopku si vždycky dáváš. Entry máš v 50% pohybu a stopku si dáváš pod low, který ti to tam vytvoří. Um, bereš tady ten pohyb jako silný a předpokládáš, že tenhle ten pohyb vytvořili velký hráči. Na základě toho, pokud je kvalitně probořena celková ta market structure z menšího time frameu, a na základě toho ty předpokládáš, že tady vstupovali velký hráči, kteří nebudou o své pozice chtít přijít, prolomené na základě toho strukturu a budou chtít pokračovat dál. proto oni uzavřou tady nějaký pozice, které budou chtít doplnit ideálně v 50% nejli víc toho pohybu. Budou si doplnit ty objednávky a následně budou pokračovat v tom trendu který oni otočili na základě té zóny, kterou měli připravenou. Tak, um, ještě když máte <coughs> další věc, ještě když máte nějaký, um, nějaký low, high, pod kterým si myslíte, že je schovaná likvidita. Za mě by skvěle dávalo smysl třeba, tady mám teďko euro dolar, na kterém to budu i zítra sledovat, na kterém vlastně jsou tady ty dva body, které jsou prostě jako likviditní zóna pro mě. Kde se bude schovávat likvidita, a, ale prostě nemám tady, jak bych tady vstupoval, jo? tak si to prostě zaznačím z menšího time frame, budu to sledovat, když se to tam dostane, když se to tam nedostane, vůbec nic se neděje, budu to sledovat zase dál. A pro mě je to vlastně klíčový zase. Jsou tady dvě možnosti. Jedna možnost je, že ta cena dostane pod to, a tohle je velmi důležité. Sleduju to, jak s vobou timeframu, z 15-minutového i z 5-minutového, protože proto abych mohl vstupovat tady při tom setupu s pětiminutovým time frame, musí to být velmi silná a razantní reakce a musí mi to dávat smysl. Abych vstupoval s 15 minut, potřebuji vidět nějaký uzavření svíček. Cena se pohybuje směrem dolů, dostane se sem. Tady hledám <coughs> jednu věc. Třeba. Za mě je důležitý, když tady máte krásně nějaký bullish, bullish, um, bullish svíčku, která se dostane nahoru, v ideálním případě vytvoří knot pod tou zónou a uzavře ještě jakoby v modrým nebo v zeleným um, celým těm tělem nad tím. Um, nevím, jak si svíčka svíčky budou to bullish hammer podle mě svíčky. Uh, nebo něco takového. Uh, myslím si, že tohle je určitě jeden základní způsob, jak vlastně tady to obchodovat, uh, jak to vysledovat. A musí to být ale za mě silná reakce, která vám bude dávat smysl, pokud to chcete obchodovat z 5 minut time frame. Druhá možnost je, že to budete obchodovat z toho 15 minut timeframeu, budete sledovat, jak se to tam bude chovat. A na základě toho, jak potom uzavřete 15 minutová svíčka, tak na základě toho budete obchodovat. První sign je, aby to uzavřelo na tou vaší zónou. Ta vaše zóna je prostě tady vyznačená tak ideálně, aby uzavíralo to nad tou zónou. E, protože vlastně si to šlo jenom tím knotem pod tu zónu a ta svíčka tam ale uzavřela ideálně samozřejmě i s modrým tělem vlastně, který to bude mít e, tady, že to uzavře, uzavře to takhle, udělá to knot, ale uzavře to s modrým tělem směrem nahoře a bude to, bude to připraven, aby to mohlo jít, jít směrem nahoru. Třetí možnost tohle je ta, kterou jsme si popisovali, a o který jsme si říkali, kterou je zase dobrý dělat z pětiminutovky máte tady nějakou reakci na tohle no, zakreslím to ještě líp, aby jsme to měli jednoduše, když je to ideální případ máme tady nějaký proražení o, ideálně samozřejmě vidět zase nějaký vytažení možná se to tady bude lehce hejbat, ale zase nějaký vytažení proražení struktury a vstupování na 50% pohybu zakreslíte si o, 50%, takhle velmi jednoduše a následně potom vstupujete tady v, tý, v tom moment a budete se targetovat jedna ku dvěma třeba tohleto následující haje. Samozřejmě je důležité prostě manažovat to riziko, manažovat to celé, abyste vy byli schopní. Um, potom se dostat do toho levelu, že budete schopni udržovat svoje ratio a budete schopni uh, na základě toho všeho profitabilně obchodovat a dodržovat nějakou disciplínu, dodržovat ty pravidla proto, abyste potom se mohli stát uh, obchodníkem, který bude mít nějakou strategii, která mu bude dávat ze všech stran smysl. Chápete to všichni? Já jo. OK. A já vám teď následně ukážu, jak jsem obchodoval dvěma způsoby um, To o čem jsem mluvil v pátek. Já jsem se zeptal, um, je, jak to máte s tím live a jestli je sledujete, protože na těch live většinou ráno tolik lidí není a uh, doufám, že to právě aspoň někdo sleduje z těch záznamů, protože to dává smysl. Já jsem v pátek vlastně mluvil klíčově tady o té úrovni, kterou já budu sledovat a můžeme si to rovnou replaynout tady do toho bodu. Nevím, nevím, kdy to byl ten live stream, jestli v 10, v 11. Um, to je docela, docela vlastně jedno, protože to bylo někdy tady u těch, u těch časů, kdy jsme se na to dívali. A to bylo přesně to, vlastně, když jsme o tom mluvili. A já jsem mluvil o tom, um, že tady máme nějaký high, který nám tady vlastně vytvořil nějakou likviditu. Teda vybral to likviditu, ale zároveň to potom i vytvořilo, protože se nám tady další, další highs nabíjeli a už tady vlastně byly v řadě tři. Pro mě bylo teda klíčový tohleto sledovat jak z menšího frame, tak z time frame a řešit to, jak se to bude chovat. Já jsem si to přepnul na 5 minutový timeframe a sledoval jsem to. Druhá důležitá věc, která tam byla, byla to, že se i obchodovali, že, že, byly vlastně zprávy, vyhlašování zpráv. Taky jsem vám o tom mluvil, ať o tom dáváte pozor a při tom obchodování tohoto páru na to dáváte, nebo vlastně při obchodování všeho na to dáváte pozor, protože to může být velmi, ale velmi nebezpečný. Um, když to tady zapnu, možná stačí klidně 10 speed, aby nám to tam rychlejší doběhlo. Tak, tady jsme měli nějaké zprávy vyhlášení a teďkom co se tady dělo. Um, samozřejmě, mně um, se to teda dokonce povedlo chytit už tady při tom pohybu, jo. Ale um, to, bylo, to bylo docela zběsilý potvrzení, potom přišli na těch pětiminutových svíčkách. Um, když se na to podíváte, dávalo to <coughs> samozřejmě. Um, dávalo to smysl možná tady v ten moment, ale za mě právě ze zkušenosti, co se, co se děje, tak když to, je, to, je to velmi složitý tohleto řešit individuálně, protože tohle se stalo v průběhu vyhlašování těch zpráv. A když se na to podíváte, tak se to jakoby tady píklo a rychle to šlo dolů a zase nahoru. V ten moment to bylo, bylo to pro mě velmi složitý a já jsem vlastně do tohoto trhu vstupoval Um, někde na základě tohohle toho. Protože tady jsme měli vlastně dvě highs, který si to potom rychle a hezky vybral pořádně a uzavřelo to tady. Já jsem vstupoval někde tady na mezi těch svíček a měl jsem vlastně takhle a nastavoval jsem to klasicky za takhle a tady za tu tónu. Protože, uh, jelikož a protože dvě věci. Um, měli jsme tady nějakou jakoby teoretickou blokovou svíčku z pětiminutovky, jo. Měli jsme tady nějaký malý gapík, který tady byl a který si to potenciálně mohli vyplnit. A přesně bylo tady, možná z minutovky, to bylo Bylo tady vytvořen to low který vlastně bylo vytvořen tady tím sestřelujícím pohybem a pro mě to dávalo smysl, že bychom si pro ně měli dojít. O, jak můžete vidět, o, když se to, to takhle, tak si to přesně si to přišlo vybrat tu zónu, do, o který jsem tady mluvil, a Přesně to bylo ten, to místo, kde, kde jakoby <coughs> mě, mě nedávalo smysl tady brát longy. O, i, I přesto, že, ten, že ten celý, celý je to bullish, tak mi to nedávalo smysl tady z toho brát longy. Ale tady ta likvidita pro mě byla tak krásná. Když se na to prostě podíváte, o, tak tady byly ty, ty highs, tady byly tři. A bylo to přesně to, že to nabíjí tu likviditu. Dělá to menší, krásně vždycky, o level menší, protože to tady někdo se snaží udržet. A když přijde ta rychlá reakce, kterou tam chceme vidět, tak to dává sens pro to, pro to tam vzít ten obchod. Když ten smyslu plný ristů vychází, tak to dává smysl. Za mě se tohle to vlastně dalo i obchodovat po tom, co se to beklotají na tu úroveň. Kdybyste to nastavili velmi jednoduše, věděli byste, že to chcete brát někde tady, protože potenciálně to ještě dojde tady pro tu likviditu, kterou tam lehce jednoduše rychle vytvořilo nastavíte to takhle, a restorio můžete klasicky jedna ku dvěma. Máte tam velkou stopku razantní pro to, abyste tam mohli mít nějakou rezervu a dával vám to smysl. Jo? Takže tohle to byl velmi rychlej trade, který dopad moc hezky a dával to smysl i přesně do těch míst, do kterých to vycházelo. Když se na to podíváte, prostě odbloková síčka gap a nějaký low SK target. Um, entry prostě někde tady na základě těch pohybů, který se tady dějou. Jeden, dva, vycvaknutí, stažení té svíčky a decit. Uh, a ještě když se podívám, jestli by to dávalo smysl vlastně nějakým způsobem takhle, tak by to vlastně dávalo i smysl, kdyby se to obchodovali takhle, jo. Um, protože byste tady měli, co byste tady měli, Měl měli byste tady jedno vycvaknutí likvidity, druhý vycvaknutí lokální likvidity, Um, potvrzení tím, že ta svíčka jde dolů, dali byste si ten order takhle a targetovali byste to stejně a taky by vám to vycházelo jedna ku dvěma, jo. Vlastně ať už byste vstupovali jakkoliv tady, tak by vám to dávalo smysl, když byste targetovali tady na to místo, který za mě tady z toho celého bylo jediný možný místo, kam jste mohli z toho menšího time frameu targetovat, jo. No a co se tady potom ještě dělo a nedělo, um, tak... Když si to zvětšíme, Měli jsme tady zaznačenou tu úroveň, tak pak je důležité ještě sledovat, jak se to bude chovat dál. Um, můžete vidět, že tu likviditu si to tady vybralo celkově, pošlo, poslalo se to ještě nahoru. Tohle už jsem neobchodoval, ale uh, teoreticky by to dávalo smysl. Ta svíčka pro mě nebyla, kdyby zavřela trochu níž, dávalo by to pro mě větší smysl, asi bych do toho šel. Ale... Um, Takhle jak to uzavřelo, tak ta svíčka pro mě nebyla, nezavřela mi to tak, aby mi to dávalo smysl. Tak já jsem bral jenom ten první pohyb, ale Jinak vidíte, v ta, s tou teorií to fungovalo správně, vysvaknutí likvidity a prostě push směrem dolů, jo. Um, z té pěti minutovky by se to i nedalo obchodovat, z minutovky možná, když by vám to tady udělalo nějaký ty prolomení struktury, tak můžete vidět, že byste tady měli <hým> nějaký high. Jakoby je, to, je to pořád ta stejná teorie, kterou tady probíráme a doufám, že to jakoby chápete a funguje to prostě na všech timeframech, protože to dává smysl na všech timeframech. Ale má tady high, vybrání likvidity, proboření struktury, proboření struktury, což je ideální, připravení na 50% pohyb, nabrání tady v 50% a Voila. Přesně to, co byste chtěli vidět, jo? Dává vám to, dává vám to smysl. Dává to smysl o, pro všechny. Je to vlastně velmi jednoduchý koncept té myšlenky zatím. A doufám, že to chápete, jakoby, jak, to, jak to funguje. A... Yes. Jo. OK, OK, to je dobře já vlastně nemám připraven něco jiného, protože tohle za stolik jakoby neaplikuju a nemám připraven něco jiného, co bych bral, ale že jsem to vlastně v pátek jsem to obchodoval a vlastně jsem o tom i mluvil na tom streamu, tak jsem si říkal, že tohle bude ideální to tady rozebrat a popovídat si o tom. A někde tady ještě bylo něco, co jste možná na euru. Nejsem si teďko nejistý, jestli tady někde nebylo něco, co jsem chtěl, bylo to na dost podobné bázi. Um, ty brdě, nejsem jistý. Bylo to někde podle mě minulý týden a nebral jsem to, protože jsem nebyl doma a nevím, jestli to nebylo tohleto, to. Um, jenom se rychle mrknu, kdyby se vám to... Jo, hele, tohle to je jakoby nějaký případ toho, to co, mi, to, co by mi dávalo smysl, jo. Když se na to podíváte, máte tady nějaký low zaznačený, a to lou se vám validuje tím letím, že vlastně tady to udělalo zase. To je prostě taky dvojitě nabitá likvidita nějakým způsobem a z pětiminutového time frame tady máte silně vytaženou svíčku. Jo. Tak to prostě je velmi jednoduše, i když přesto byly nějaký zprávy, tak jakoby dávalo to smysl a můžete si nastavit tady na to high. Um, je to 1.6.8, pravděpodobně bych to nebral. Ale dávalo to smysl a máte tady, vidíte tu reakci. Tohle je úplně za mě bullish svíčka, která mi dává smysl, abych to otevíral. Um, to samé ještě někde něco jsem hledal. A počkejte já ještě. Ne. Tak dobře, tak já to asi, asi, asi to tady nebylo. Ale jenom to je to, o čem jsem chtěl mluvit. A tohle to třeba teď co já sleduju tady ty dva body, protože mi to dává smysl. Teoreticky rovnou tady máte i o, podle naší strategie, tady máte i 15 minutový order block, což je potenciálně další zóna, která vám tam může hledat nějaký potvrzení. A tenhle ten setup dává smysl, je to euro dolar, likvidní pár jako svině, likvidita tady potřeba dvě malous. Aktuálně, když přepnete na čtyřku, jsme buliš jako kráva, Um, samozřejmě vybrali jsme tady nějakou likviditu a vypadá to, že by se teď mohli um, pokračovat směrem dolů, ale tohle je přesně ten moment toho místa, kde bych čekal nějakou otočku zase na zpátek na retrace a dává mi to smysl, samozřejmě, jo? Takže, takže tak, tohle je určitě věc, kterou budu sledovat teď tenhle týden a případně ji budu obchodovat. Tak. Jestli někdo něco máte, tak povídejte, můžeme to rozebrat. Um, ještě teda jedna věc, ještě než přesně někdo začnete povídat. Chtěl jsem teď říct jednu věc, a na kterou jsem se zamišlel. Já jakoby hodně mluvím do duše o tom, abyste uh, makali. Teď vlastně o tom vyjde i nějaký video, uh, ve kterém jsem se o tom dost rozpovídal, protože si myslím, že je důležité pracovat na svým aktivním příjmu, proto abyste mohli uh, budovat něco. A <kohem> Já jsem teď makal třeba 14 dní fakt v kuse úplně mega moc, strašně moc, nevím jak jsem to vlastně zvládnul a byl jsem tak extrémně zničený, až to bylo vlastně nezdravý, tak jsem si včera jsem vypnul telefony, vůbec nic jsem neřešil a dal jsem si rest day. a myslím si, že je důležitý, mě třeba hodně pomohlo, nebo když jsem přemýšlel nad tím, jak se jakoby Celková životospráva moje, včetně spánku a tr a tak um, mě hodně pomohlo, nebo když jsem sledoval a poslouchal Honzu Honzušráda, který u mě byl na, na tom uh, livestreamu, um, můžu tam ještě určitě vidět nějaký pokrok, který u sebe můžu zapracovat. A musím říct, že je tam slyšet a vidět ještě nějaký level 2, ve kterých je on určitě jinde než já a na čem bych já měl zapracovat, což je třeba to, že on si dává prostě jeden day off, kdy se vůbec nevěnuje ničemu, aby si vyčistil hlavu a věnuje se jenom tomu, co chce dělat a to, a to, A to samý vlastně, co ráno dělá, jak, jakou má ranní rutinu, jak se k tomu chová, jak se chová ke svým telefonu, tak to je taky prostě můj nějaký cíl, který bych chtěl změnit, který už dlouhodobě chci změnit a tohle to byla nějaká i možná motivace, že vidím, Někoho, jak to dělá a jak se mu i daří, tak si myslím, že je důležité, abyste to i vlastně vyslyšeli, um, že je důležité makat. Za mě je důležité makat hodně, pokud chcete něčeho dosáhnout, a hlavně i v mladém věku. Ale teď jsem prostě pracoval regulárně 14 dní, každý den 14 hodin, a myslím si, že jsem z toho jako byl mega zničený a je důležité si tam najít nějaký to volno a dát si určitě nějaký rest, abyste. A to vám teď říkám, co jsem udělal jako chybu. Jo. Přiznávám prostě svoji chybu, je důležité si i přiznat, že děláte něco špatně a změnit to. A já vlastně teď jsem si uvědomil, jak jsem to prostě schoval špatně a nemohl jsem se vlastně asi nějakým způsobem posouvat v něčem, protože tam prostě nebyl ten odpočinek. A stačí vlastně i prostě, myslím si, že i klidně stačí půl den, ale celý prostě půl den, když vypnete naprosto absolutně bez telefonu, děláte si, co chcete, věnujete se například své přítelkyni, jdete si cokoliv udělat, co prostě vás napadne. A, a, tak, protože teď to, co jsem, jak jsem se choval já, tak to bylo strašně nezdravý vlastně, když jsem na tím zamýšlím. A mohlo mě to víc zničit, než vlastně někam posunout dál. Takže tak a pokud něco, co vy, cokoliv máte, tak povídejte a můžeme něco probrat a tak. Já bych klidně něco měl. A ještě jenom, já jsem byl včera na masterclassu u Honzy právě a mám ti pozdravovat od něj. OK, OK. Um, jaký to bylo? Ale super, jako já jsem byl i na tom prvním. A tam, ty to byla fakt jako pidi místnost, bylo nás tam 50. A teď jsme byli vlastně v prostorách for traders, bylo nás 130 a bylo to jako crazy, no. OK. Bylo to hodně dobrý. OK. Um, a tak to je super, já se s Honzou vidím příští týden, tak určitě probereme nějaký věci. A tato se jakoby moc těším, uvidíme, jak to bude pokračovat, případně nějaká třeba spolupráce a tak. Ale, ale to rád slyším, protože si myslím, že tohle to je určitě fajn. Um, ty, když se lidi potkají i osobně, má to úplně jinou váhu, než prostě pořád jako Nějaký lidi, nějaký čísilka, ale povídej, co jsi, co, jsi, co jsi měl na srdci? Uh, tady ti pošlu. <laughs> ale ještě to, uh, že se tam hodně taky bavili o té jako psychologii a tak. A uh, já jsem se třeba ptal, tam byl ten Ondřej Malý, nebo jak se jmenuje, on je coach. Uh -huh. To určitě znáš, ne? No, slyšel jsem. Slyšel a já jsem. já jsem se ho ptal, uh, jakoby, jak se sklidnit a full focus na tu danou věc, ale i u toho právě regenerovat, ať nejsi prostě přepracovaný. A říkal, on říkal, jako, že medituje hodně, no, že tomu pomáhá, ale to mě třeba upřímně úplně moc nejde. Tak říkal, že třeba po uh, různý jako procházky, nebo že meditace může být klidně v autě, prostě, že nesmíš řešit to, co bude, nebo to, co bylo, ale jako být teď a tady, no. OK, OK. Jo, ja, ale jakoby já na letom ho, hodně pracuji, já na své psychice pracuji jakoby extrémním způsobem A uh, Já si myslím, že jakoby mám s tím problém, nevím jak to mám, co, protože v hlavě mi tam běhá strašně moc věcí a pořád Se přesně snažím dostat do nějakého levelu, kdy se budu schopný nějakým způsobem vyklidnit A je to za mě složitý a je dobrý si to jakoby, buď to se s tím, odvo a buď to se s někým poradit o tom a nebo, nebo začít dělat věci, které ti prostě dostanou do nějaký levelu, který ti v tom pomůže. Hele, ty tam ještě nemáš, že se ti ta, jo, dostala se ti ta cena už. No protože já to tady měl zakreslený takhle, um, jak to můžeš vidět, tak uh, já jsem měl zakreslený vlastně ten order block na základě uzávěru ty svíčky tady na tom, tady na tom setupu. A jelikož se to tam vlastně dostalo um, v pátek večer, kdy už já jsem jakoby neobchodoval, um, tak to už jsem v pátek večer neřešil. A... Jo, jo, a jenom jestli tam není nějaký reentry, třeba jestli by si to nešlo ještě vybrat, ten, protože na 4 hodinovce tam ta svíčka, tam je velký gap, že jo, jestli by to nevzalo ještě tu svíčku jako to úplně dole. Hele, tu určitě, zónu jako. Um, za mě to dává smysl a dává to za mě smysl i z uh, důvodu dva. Um, protože když vám tady vyznačím nějakou zónu, za mě se to přesně jakoby piplo do té zóny. A um, to je jakoby situace za mě, kterou bych ještě očekával, že si sem půjde pro nějaký um, retracement a půjde si to ještě vybrat nějakou likviditu, která se schová tady pod tím. A je to velmi jakoby teď riskantní, bude to složitější z toho hlediska, jak se budou otvírat trhy, ale určitě je fajn to sledovat. Vyznačím si to tady na, nahoru a když se podíváme takhle, tak um, co mi dává smysl si značit i tohleto low ještě. Pod kterým by taky přes, tady to vypadá hrozně teda, ale značit si tohleto low, pod kterým by mohla být taky likvidita ještě a mohlo by si to jít přesně Vysvaknout si ty obě ty low a potom to pokračovat až, směrem, až zase jakoby nahoru. Teď on... Jest, tak on taky. Jo, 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 okay, okay, okay. Já jsem viděl, viděl jsem ten první obrázek, druhý jasně. A za mě z té struktury, ta struktura celkově to dává smysl, tvoří to vyšší a z vyšší lows. Tohle to je nějaký území, vlastně když se na to i podíváš z tohohle toho hlediska, tohle byl nějaký území rekumulace a teď je to i vlastně nějaká flip zone. Celkově tady ta zóna je prostě nějaká zóna, kde se dělo hodně věcí. Um, takže pokud by si hledal nějaký místo na entry, tak je to přesně tahle ta zóna. A v té čtyřhodinovce tady máš jako tohleto je to nejsignifikantnější lou, který tady bylo, což může být dobře i špatně. <coughs> protože máš to v celém tomhletom pohybu. Tohle je nejsignifikantnější lou. Za mě, pokud to někdo chce udržet, by dávalo smysl. Tady, tady to udržet nenechat si to pojít dojít pod to. A teď co já bych sledoval, vlastně asi bych sledoval spíš tuhle tu úroveň. O, jak se to bude chovat prostě z třicítky, z patnáctky a opravdu si dávat ještě pozor, protože bude taková kombinace i velkých spreadů, otevření trhů, možnosti vyplňování nějakých gapů a ten začátek je fakt jako nebezpečný, takže prostě mít to na pozoru a počkat si na jakoby nějaký validní potvrzení, který ti bude dávat smysl. Ať už přesně o, kterém, o čem jsme se bavili dneska, tak nějaký prolomení té zóny, té dané toho zadního levelu a vytažení, uzavření té svíčky nad tím levelem, nějaký bullish svíčky, anebo třeba z té pětiminutovky, kdyby to měl z té pětiminutovky, tak si to klidně, bude si to tady sypat, prolazí ti to tohleto, vytáhne to nahoru, změní to tu strukturu, a půjde to do 50% a půjde to směrem nahoru. Tak to, to mi dává smysl a takhle bych to já sledoval protože teďko teď aktuálně ano, mám tady nějaký body vyznačen, dává mi to smysl, ale otevře se trh a to je taky důležitá věc, jo? kde se ti otevře trh, když se ti trh otevře tady, tak seš úplně v prdeli a uh, žádný reentry tady nebude fungovat. Tak to je taky důležitý um, s tím počítat, nechat tomu nějaký i čas, aby si uh, aby si vstupoval s nějakým rozumným spreadem, protože když budeš vstupovat s, se spreadem, který nebude dávat smysl, tak uh, nebude dávat smysl žádný tvoje RRko a potom nebude dávat smysl celá tvoje strategie a potom to můžeš rovnou zabalit a i do háje. Yes, ještě mám uh, KGBP, ale to je vlastně úplně totožná situace, podobná hele, ale Poslal bych ti to, ale mě nejde nějak otevřít Discord, nevím proč, nemám jenom ten stream Pořádku, hele um, Když to sleduju takhle, tak um, Mraknu se na to ještě. Za mě vypadá líp to, co jsme si posílali, teda co jsme si říkali teď předtím. Já, já to mám trošičku jinak zaznačený. Jak to máš zaznačený? Nebo... Ne, ty máš... Uh, máš to až tady na tom levelu? Yes, yes, tady na tom levelu. Well... Mně se, tam se mi líbí, že je tam víc likvidity. Tady máš prostě, tohle to bylo vybraný tímhle tím pohybem a pokud se něco tady, tak je to tady. A mě tohle tomu moc nevím, nebo by hele, já co, co, co jsem vždycky, um, snažím se hledat ty místa, kde je ta likvidita nakumulovaná tím způsobem, že se to tvoří pořád vejš a vejš, jo, A pořád jsou tam, je to, takhle a pořád je to takhle, Teď, když to máš takhle tak máš tady a tady to máš vybraný, takže tady za mě to je jakoby vlastně nejslabší místo té likvidity a... a ještě, ještě je likvidita u toho order bloku, jasně Jestli... samozřejmě je. ale jakoby tady prostě chápeš jo jak jsem to myslel, jasně, prostě je to tady vybraný a za mě je to o to slabší a takže jakoby Samozřejmě můžeš sledovat tuhle tu zónu, ale bych si klidně, vůbec bych se nebal, třeba mě se mnohem víc líbí tohleto. Jo? Mě se líbí, moc se mi líbí na ten order block, tady pod tím je likvidita a bylo by, dávalo by mi to přesně smysl, že si to prostě vybere rychlým pohybem tu likviditu nabere si to i v order blocku a bude to pokračovat. Tohle se mi třeba líbí a dáváme to smysl, máš tady a zároveň máš tady, ještě máš likviditu. Takže tady, okay. yes, takže tohle se mi třeba líbí o trochu víc než cokoliv jsme teďkon, tady tečkom z tohohle toho řekli. Um, když tak klidně ještě, jestli něco máte, Dominiku, Martine, povídejte. Já dneska se mu mě dneska jakoby není nějak dobře. Já jsem včera asi trochu nastyd, takže... Um, povídejte, ať to rychle již tak proberem a já si půjdu asi lehnout. Já jsem posílal olej tam předtím. Jo, jo, hele, to se mi moc líbilo. Um, teď si nejsem jistý, jo, takhle z hodinky to bylo asi nejlíp vidět. Hele, no. za mě pecka, mně se to, to se mi moc líbilo, ta ropa. Um, jestli bylo to takhle, veď? Určitě. No. Tak to mi dávalo jakoby velký smysl, to jsem ti tam dával i na to plamínek, podle mě si myslím. Já někdy mo, já si jakoby, to je, to je, ještě, já bych na tom, na to asi ještě trochu potřebuji zapracovat občas, um, že svoje odpovědi vyjadřuju pouze, když nemám zrovna úplně potřeba počítač u sebe, že bych to ještě rozkreslil trochu, tak to plamínek třeba znamená jako dobrý, a, nebo srdíčko taky znamená dobrý, jo, takže kdyby se... <laughs> mluvám teda, okay, okay. ale... <laughs> Pohodě. Um, takže tak a um, myslím si, že tohle to určitě dává smysl. Sledoval bych hlavně, co bych hlavně sledoval, je samozřejmě tohleto lou, protože pod tím je teď nabito víc, ale tohle to taky dává smysl a vlastně hnedka je to takový kousíček od toho order bloku, že bych se klidně nebál vůbec taky při otevření trhu to čekovat a případně to vstupovat. Případně pokud by to pokračovalo v tom order bloku, ještě se je, je tady nějaký tenhle ten level, který tady může mít vně toho order bloku, taky tady může být ještě schováno něco, co by si mohli jít vybrat. A vlastně decit, jo. Já tady nevidím důvod, proč by se to zrovna proč by se to tady nemohlo, proč by se to tady na té zóně nemohlo otočit, protože tohle zóna mi dává smysl, aby se to otočilo. Máme tady teď dva likviditní body, je to úplně ideální pro to stojí vybrat a klidně bych se vůbec nebál vstupovat na celý této tý zóně. Ale jak říkám, to, co jsem už říkal u předchozího příkladu, když máte prostě nějaký, máte nějaký otevření toho trhu, je to nebezpečné a pracujte s tím, co máte. Za mě je i možná lepší, to teda osobně doporučuji já. Um, nevstupovat hnedka na první dobrou. Klidně se na ten trh přijít podívat až hodinu, hodinu a půl po otevření. A um, prostě v ten moment už budete mít i kleslý ty spready. A už budete vědět, jak to je rozpohybované. A už to možná nebude tak volatilní, jako to bylo. Samozřejmě ještě důležitý dávat, jaký páry obchodujete. Protože hnedka v zápětí na to prostě otvírá burza uh, azijská burza. Takže je důležité, aby když máte třeba páry s Japoncem, tak aby uh, vám to tam hned v jednu ve dvě ráno, prostě když půjdete do toho, potom nezačalo dělat nějaký harakiri a zbytečně vás to nevykopalo. Tohle to je prostě kombinace, která vás může úplně zbytečně zničit hnedka na začátku týdne dne. A um, to je další věc. Proto doporučuji fakt jako velký majzl, i když to, já to chápu. Um, tohle je důležité nad čím se zamyslet, jo. Máte víkend, občas se kopete prostě do zadku, tak samozřejmě čumíte do těch grafů, vytvoříte si tam setupy, možná ještě víc setupů, než který byste normálně vytvořili tam. A teď vy na to koukáte a říkáte si, mám to připraven a samozřejmě hnedka vám otevřou trhy a vy hnedka byste do všeho lítali, protože ono to tam taky lítá. Ale za mě je důležité to nechat prostě trochu, ať se to tam vymlátí, ať to vymlátí i ty lidi, kteří do toho hnedka lítají a vy si prostě v klidu vstoupit do toho trhu. To je důležité si uvědomit, ať vstupujete vždycky v klidu. Nestupujte pod žádnou vystresovanou situací. A ta vystresovaná situace může být přesně, když se otevřou trhy, lítá to tam a vy máte pocit, že vám něco uniká. Tak to neměníte ten pocit a radši do toho nevstupujte a vstupujte v klidu o, někdy jindy, než zbytečně hnedka na otevření. Včetně toho prostě otevřou se trhy, všichni čekají po víkendu a zároveň vlastně i ještě, ještě, do toho, ještě do toho ty lidi um, ještě do toho ty lidi Otevý, otevírá se ta azijská burza. Uh, ještě vidím, že jsi něco posílal. Uh, mrknu se na tom, je to, je takový... Ale a ten olej má velký spready, nebo ne? Hele, za mě se ropa obchoduje dost, dost v pohodě není, není jsou tam žádný extrémní spready. Samozřejmě záleží, kde obchoduješ, ale za mě jsou spready dost v pohodě. Novozelaně Karadian. Um, hele. Mám to tady taky zaznačený, ale mám teda zaznačenou až tu zónu jakoby od uzavřený svíčky k vrcholu jo. Samozřejmě teď to... Cože? Že to je lepší, na jako Ale za mě prostě vyznačíš si menší tu zónu, máš tam jistotu nějakýho toho high. A když se na to podíváš, si nejsem jistý teď, jestli tohle to... Jak to bylo? Ale... Přesně tak. Tohle to je jedna věc, kterou jsem jakoby řešil máš tady, že tady jsi měl likviditu a tady ti to vybralo tu likviditu. Tím pádem je tohle pro mě zase nějaký, to dává větší smysl a snažím se tady z toho, vždycky se snažím vymáčknout prostě co nejmenší zónu svého entry, aby mi to potenciálně potom mohlo hodit co největší risk to reward, nebo aby mi to dávalo co největší smysl s tím risk to rewardem. A proto prostě je klidně ideální zkusit potom jako menší time frame a zkusit si to jakoby kouknout se, jo. klidně potom můžeš řešit jenom tuhle tu zónu z hodinky, jo. A najednou z toho máš docela v pohodě zónu, je to vlastně jenom takhle ten vršek toho, ale makes sense. A můžeš to tady zobchodovat potom velice jednoduše. A buď to ti to vyjde jedna ku třema, nebo si to dáváš jedna ku dvěma a s největší pravděpodobností budeš mít ještě větší win na základě toho, když se budeš snažit dotlačit um, ty trady k tomu, aby si měl ty lepší vstupy likvidita je v pohodě? Hele, určitě. Když to takový vidíš, tak máš tady jeden bod, druhý bod a třetí bod, žádný nepřevyšuje žádný. A za mě je to i v jako nějaký relativní rovině. Samozřejmě, co je tady jakoby trochu trouble, je to, že z té čtyřky, což je prostě major time frame, tak ty máš vlastně celou tu svíčku, máš jako tuhletu, jo, máš potom celou tuhletu svíčku. Což je lehce trouble nad tím, že klidně ta reakce může přijít tady, jo, a nemusíš to vůbec dojít sem. Proto je důležité to sledovat a s tím pracovat a nenechat se zbytečně dohonit do nějakého extrému, který ti tam ještě bude, bude zbytečně zavádzet. Ale ještě teda tohle, což je trochu teda. ale Hele, jdeme by dost dost proti trendu teď, no, můžu vidět, že to tady pušuje směrem na hru a pokud to proboří tohleto haj, tak to vypadá, že to bude chtít jít pro nový haj, Tohle. hů, hele, měl jsem to tady vyznačený, ale neměl jsem to přidaný jakoby v, hod, v hodlince, což, a dáme, pro, hele, tak tohle, dobře, v v tomhleto můžu doporučit sledovat dvě věci, sledovat si, sledovat, Tuhle tu zónu, a sledovat to třeba z třicítky a čekat, jestli se prolomí nějak razantně struktura a na základě 50% retraceu třeba vstupovat. Ale nevstupoval bych jenom na základě téhle zóny, protože prostě na tom daily máš tady teďkon high, lows a tvoříš tady vyšší highs a vyšší lows. Zatím tady máš teď vlastně jakoby pátý vyšší low, a nemáš tady nikde zatím probořenou strukturu pro to, aby si šel dolů. Takže za mě tohle není tak čistý, hlavně z toho trendového hlediska a sleduj tu zónu a jak se to bude chovat v té zóně. Yes. OK. Díky. OK. Hele kluci, já, um, já půjdu. Mě není úplně hej. Probrali jsme tady toho, myslím, dneska dost. Um, já jsem se nezastavil. A vidíme se asi zítra na live streamu. Já bych chtěl trochu změnit i svůj vlastně všechno, takže možná bych začal streamovat už od sedmi, od rána. Bude to pro mě Dělal. mega challenge, ale musím si změnit celkově celkově svůj režim. A chtěl bych vlastně, to je ta jedna věc, začal jsem pracovat s jedním člověkem, který mi doporučil se stavět k tomu svýmu druhému projektu i trochu jinak. A takže uvidíme, jak to bude kon.